Hle, už je tvoje práce. Takže ahoj, jmenuji se Klára Horalíková a jen 14 let. Baví mě zpěv, tancování, kreslení, hraní na kytaru a na klavír, sport, ruční práce a navrhování různých věcí. V extra třídě zastávám pozici návrhářky. Jmenuji se Natálie Průhruska a je mi 14 let. Baví mě hra na cymbál, zpěv, výtvarná výchova a tančení. Chlapi, pohníte si, už před hodinou to mělo být hotové. Dobrý den, jmenuji se Eliška Ševčíková. Je mi 13 let. Mám ráda čtení, sporty, psaní, dějepis a hru na housle. Jmenuji se Dominik Václav, je mi 14 let a ve které třídě budu dít po ruce. Jmenuji se Michal Adámek, je mi 15 let, baví mě rybaření a florbal, ve extra třídě zastávám funkci dělníka. Dobrý den, jmenuji se Tomáš Moravčík, je mi 14 let, ze všeho nejradši hraju florbal. Jmenuji se Lukáš Uher, je mi 13 let, baví mě sport a nejradši ze všeho hrají fotbal a florbal. Dobrý den, jmenuji se Michal Stašek, je mi 14 let, chodím do základní školy na Březové. Baví mě včelaření, horolezení, kickbox a herectví. Jmenuji se David Pagáč, je mi 13 let, baví mě bikros a v extra třídě budu zahradníkem. Jmenuji se Aneta Vanilková, je mi 13 let, baví mě fotografovat a vytvářet různé věci.